Tyjo, tak jdem na to. Ahoj, zdravím vás u dalšího videa a dneska jsme s Honzou Kozákem, který spí tady kousek vedle, vyrazili do Jizerek, aby jsme navštívili tady Dušana Zapalače a jdem se podívat na takový krátký výlet tady po okolí a říct si něco o technice, s kterou Dušan natáčí a jaký projekty má třeba za sebou. Tak jdem na to. Čau, čau. Čau, tak co, jak ses vyspal, vidím do růžova, čas jako výborný, příroda, čerstvý vzduch, Jizerky, paráda, možná ti chyběla ta mladá žena, ale tak byla třeba včera, jo, no tak se do toho pustíme, tak my jsme se tady sešli proto, abychom představili Dušana Zapalače, říká si Zipáček, najdete ho hlavně na Instagramu, ano, ano, pod tímto nickem, přezdívkou, jak kdo chce, jo, ano. Dušane, jsme v tvých milovaných Jizerských horách, ano, ale to nejsou ty správné hory. Jsou i nejsou, protože ve mně se to tak trošku jako dubluje. Já jsem vyrůstal v Jeseníku, takže v srdci určitě mám a budu mít Jeseníky. Takže Jeseník jako první hory, jasně. Teď už nějakou dobu, tři asi roky si myslím, žijeme tady v Jablonci, v Jizerkách, takže nemůžu říct, co je lepší, co je horší, to ani bych nechtěl, ale ano, je to můj domov a nejsou to jediný hory. Proč Jizerky a Jablonec? Prozraď nám. Jsou zatím dvě krásné ženy. Ano, ano, ano. Původně byla jenom jedna teda, teď už jsou dvě, takže kvůli tomu manželka Michalka pochází z Jablonce, nechtěli jsme dceru vychovávat v Praze, takže ta volba byla úplně jasná a šli jsme hnedka do hor, do přírody a tady je to bezva. No. Úžasné, takže z hor do hor, lehká pauza v Praze. Ano, ano. Největší vášeň, sport. Než se vrhneme na to focení, tak pojďme na ten sport. Takže běh na lyžích, z toho běh klasický, extrémní běh, překážkový, neboli Spartan Race, řekněme, to každý asi zná. Jo. No, bylo toho víc, protože já jsem začínal úplně jako prcek, tak jsem začínal s bikrosem a s fotbalem, tam se to potom nějak tak, jako jsem se musel rozhodnout, co z toho, tak jsem si vybral ten fotbal, což vlastně ve finále asi byla podle mě chyba. Z toho jsem pokračoval na sportovku, kde jsem začal lyžovat, jak si říkal, na běžkách teda. Tomu jsem se věnoval dost dlouhou dobu, já nevím, kolik roku, od třetí třídy do výšky asi si myslím. Mezitím jsem teda stihl i běhat v rámci letní přípravy na suchu, tak to jsme i absolvovali i dokonce mistrovství světa v běhu do vrchu, takže nebylo to úplně nuda. Takže ano, běh, čistý běh, běžky, pak z toho teda vznikl překážkový běhy. Z těch překážkových běhů už jsem se jako nikam dál neposouval. Už tam na téhle, nebo v tomhle sportu už jsem to dělal hlavně sám pro sebe, ne kvůli ani jako tolik výsledkům, ale pro dobrý pocit a abych byl v přírodě a taky jako. Pochlup se tvým dědou, pochlup se tvým strejdou. To jsi na mě vyštrachal, hezky, ty brďo. Jo. Tak děda, teda to je můj, abych to nějak tak jako hezky očpuntoval, tak děda je můj celoživotní vzor. Nejenom jako co se týče sportovní stránky, ale i jako člověk. Celý život k němu zlížím a mám ho jako ohromnou personu pořád. Je to prostě děda ze Sradky, takže a abych se k tomu dostal, co dělal. Jezdil na běžkách, byl na několika mistrovství světa docela dost úspěšně, stejně tak vlastně potom Strejda Jirka, který jako jeho syn, ten byl i na dvou olympiádách, taky na běžkách a teď bych mu kecal, podle mě byl na třicítku, si myslím 18. Jestli nelžu, tak si myslím, že byl 18. A Strejda se jmenoval jak, nebo jmenuje, pardon? Jiří Teplý a děda je Antonín Teplý. Dušane, které jsou tvoje největší sportovní úspěchy, které by si rád zmínil, rád se s nimi pochlubil, nebo mají pro tebe tu největší hodnotu? Jo, to řekl hezky, já bych se nerad nějak chlubil, to moc úplně nemám v sobě, ale když to vezmu postupně, tak
to byl hrozně velký úspěch pro mě v Bikrose v 96. roce v Brně, kdy jsem vyhrál mistrovství republiky, tak z toho jsem hrozně dlouhou dobu žil. Nemohl jsem ten pohár ani uzvednout na té bedně. Kolik jsi měl let? 6. Tak to je úžasné. Tak to je 6, tak to šestiletek bylo ohromný úspěch, to jsem si myslím, že mi patří svět skoro. Postupně... Co ale tam... on ti patří? Ten tvůj, ano, jednoznačně, ano, ten stále, ano, pořád už je naplno, ano, úplně líp a líp. To je pravda. Promiň, pokračuj. Potom přeskočím třeba až na běžky, tam se mi podařilo dokonce vyhrát, myslím, 2 závody českého poháru ve své kategorii, tak asi to stojí za zmínku. Potom, když se budeme bavit o běhu do vrchu, tak tam jsem, jak jsem říkal, byl jsem ve Švýcarsku na mistrovství světa. Pokračovalo to překážkovými běhy, tam jsem byl 2x v Kalifornii, taky na mistrovství světa ve Spartan Race a umístění. Jo, tyjo, nevím, 52, 4, něco takového. To není podstatné, podstatné je ten tvůj zážitek, ano, je to tak? Ano, ano, ten byl dost intenzivní, výborně, a bylo to skvělý. No. Vážení diváci, nebojte se, nespletli jste si kanál, nesledujete sportovní kanál, ale Megapixel.cz. Takže jdeme na Dušana jakožto fotografa a videotvůrce. Dušané, jsme v horách nebo pod horama, takže jdeme se projít a probereme tvůj život s fotoaparátem a kamerou v ruce. Jo, jdeme na to. Super, díky. Tak jsme si nachystali krásný záběr, že budeme vcházet do toho lesa a budeme mít první dotaz na focení. V tom prostě Ondra odešel na záchod a kdo tady neprojíždí na kole? Michal Krčmář. Neuvěřitelné. Je to tak, jel tady s bandou kluků, s reprezentantama, byl na tréninku. Kdo by nevěděl, Michal Krčmář je medailista z olympiády poslední v biatlonu, takže je to tak. Vážení, věřte mi, je tam. Tam jel po té cestě, tady je vidět ta stopa, jo. Takže tak kilometr před náma je Michal Krčmář. Škoda, příště ho vezmem. Já si myslím, že ho ještě doženeme. Tak jdem na to focení. Dušane, jak dlouho fotíš? Já vlastně nevím, já bych to jako... tak nějak průběžně mě přijde, nechci říkat celý život, nebo celý, no, je to takový jako moc obecný, ale já když vlastně jsem kdykoliv mohl na něco zaznamenat tu vzpomínku, nechci říkat fotit, tak jsem to dělal a vlastně nějak tak úplně první zájem začal podle mě, když si teďka koupil první zrcadlovku od Nikonu, D3000. Jo, takže digitál. Takže, nevím, asi jo. Jo. No jasně, no, jasně. Tak... Prostě si dítě už zrozené s digitálem. Jo, to jo, ještě předtím je úplně takový ty jako digitály, který měli si myslím pár megapixelů a vlastně se koukal na megapixely a podle toho se určoval kvalita foťáku. Ale jo, když už byl nějaký přístroj doma, tak jsem se snažil něco s tím tvořit a vlastně mě to bavilo. Ani jsem nevěděl, jestli se zlepšu, nezlepšu, ale bavilo mě to si zaznamenávat pro sebe a teď... Co si zaznamenával? Hlavně přírodu. Přírodu. Takže ta příroda je tam od začátku. Jo, to si myslím, že toho se asi jen tak úplně nezbavím a jako ani bych nechtěl, takže příroda a jasně. Si myslím, že vede. Teďka teda, abych na to navázal, tak nějak společně s holkama to vede. Na prvním místě jsou holky samozřejmě a potom moc rád fotím přírodu. Ano, ano. Kdy jsi na tou fotkou začala přemýšlet? Myslíš si, dá se to takto vůbec říct? Takto? No, asi dá, no. Asi dá. Já jsem jako se nad tím snažil přemýšlet, mě přijde vždycky, ne tak asi úplně do hloubky, jak teď, nebo jak poslední dobu, a tím se nechci pasovat do nějaké role ohromného jako profíka, to vůbec, to ne, ale začal jsem nad tím přemýšlet si myslím, když jsem měl svůj první foťák, a to byl nějaký úplně taky digitál obyčejný, ale už to bylo moje a už jsem studoval to menu a už jsem se snažil získávat nějaké informace, co a jak, i když ještě asi v tu dobu, nebo určitě nebyl YouTube, takže to nebylo tak lehký to úplně získat ty informace, ale snažil jsem se číst něco, jsem měl taťka doma nějaké knížky, tak to jsem se snažil, i když ne, samozřejmě v takovém měřítku, jak teďka. Teď je to hrozně jednoduchý, otevřu YouTube a vím všechno. Neříkám, že to umím, ale vím. Jo. Co tě na té fotce vlastně baví? Baví tě to focení, nebo baví tě ta editace, nebo baví tě to pak prohlížet si ty fotky jako nějaký záznam? Mě baví asi vlastně to, co jsi řekl, tak vlastně všechno, ale baví mě vědět to, že se k tomu budu moc někdy vrátit, že já nevím, teďka budu vědět, že mám fotky z toho, když Anička vyrůstala třeba, jo, když se bavíme teďka o ní, tak, ano. Tak to mě na tom baví, jako že mám nějakou jistotu, že se k tomu budu moc vrátit a já si takhle schraňu hrozně fotek,
si říkám, jednou, nevím, jednou udělám sérii tady z takových fotek a nikdy jsem to neudělal samozřejmě, mm-hmm. ale věřím, že třeba někdy, až budu mít víc času, tak za 40 let podle mě, tak se k tomu dostanu. Já to si teďka dělám srandu trošku, ale baví mě jak fotit, baví mě se i docela zdokonalovat v tom, nebo jak jsem říkal, načítat si nějaké informace, koukat na ty různé videa, tak to mě baví, že vím, že dělám něco navíc, než to, co jsem uměl třeba včera. Ale zase, není to v nějakém ohromném měřítku, ale baví mě to. Editace, co to pro tebe znamená zdokonalovat se ve fotce? Znamená to, že lépe ovládáš ten přístroj, jsi rychlejší, pohotovější? A nebo je to, že sbíráš informace třeba od jiných tvůrců, snažíš se hledat nové pohledy, nové světlo, být víc kreativní? Jo. Přemýšlíš víc nad tou kompozicí? Jo, přesně tak. Co je ti bližší vlastně? Je mi bližší jako... takhle, já když hodně inspirace čerpám na Instagramu, protože tam trávím dost času, někdy až teda moc, ale když tam něco vidím, tak se hnedka k tomu jako, a líbí se mi to, snažím se k tomu nějak se k tomu dokopat, nebo zjistit, jak to udělal, jakými kroky. A vlastně tady u tohohle zjistím, že ježiš, tohle neumím, tak jak se tohle dělá. A mně to přijde, že se tak postupně nabaluje. Takže to, co chci umět, tak se snažím naučit. Dobře, kam jdeme? Teďka půjdeme, nebo máme namířeno na louku nad Horní Maxov. Je tam nádherný výhled na Ještěd, já myslím, že to vy i diváci ocení. A je to fakt jak na dlaně. To moje oblíbené místo, pár set metrů odsud. Mám svůj takový, no svůj, v uvozovkách svůj kostelíček, který fotím z jedné zase jiné louky. Mám jeden pohled na Instagramu asi, nevím, podle mě tak 6x. A vždycky je to jiný. A tam to mám moc rád, nejenom ten kostelík, ale obecně tady ty hřebeny a celkově Jizerky, to je to krása tady. Čerstvý vzduch a to mi stačí úplně. Super, tak dáme do kroku, ať už jsme tam. A ne, je to skvělý, fakt je to skvělý, já si to hrozně užívám. A ten šutr, ten jsem tady. Dorazili jsme teda na krásné místo s výhledem na Ještěd, díky mm-hmm. za to, je to prostě pecka. Takže se vrhneme rovnou na tvoji současnost, na tvé focení nyní. Fotíš Nikonem Z a patříš do prestižní skupiny Z Creators, která je v evropské raži vlastně evropského Nikonu. Ano, je to pravda a jsem za to nesmírně rád teda, být v takové společnosti tolik šikovných a inspirativních lidí, takže v prvé řadě je to obrovská čest pro mě a vlastně i částečně zodpovědnost. Musím se snažit, abych nedělal studu. Takže no, musím přiznat, že jsi jediný z České republiky nebo z Československa, který se tam dostal. Je tam zhruba několik desítek tvůrců, vlastně, ať už foto nebo videotvůrců, mm-hmm. kteří vlastně kreativně pracují prostě s tímto systémem. Jo, já teda říkáš se systémem, tak jenom pro doplnění já mám 50. Primárně pracuju v uvozovkách pracuju se seťákama. Moc se mi líbí, teďka mám půjčený od českého Nikonu právě 1430, ano, čtyřkovou, přesně tak, a pevnou 20, 1.8, a to je skvělý, teda to je, ano. Je to boží, mě, a ta samotná Z50 mě baví v tom, jak je lehoučka, malá, já nepotřebuji mít nic obrovského, a ani si myslím, že bych to nevyužil tolik, jako tu Z50, ta je fakt, mě vyhovuje maximálně ta váha, ta velikost, a mně to stačí úplně bohatě a je to skvělý přístroj. Z 20 na Z50 si máš logicky 30 ekvivalentně k kinofilmu v 1.8. Co fotíš s 30 1.8? Hele, tak asi primárně zase holky, no. Jako dceru a manželku, takže, nebo primárně. Já se snažím se všechno, chtěl bych vyfotit oblohu, ale na to pořád se na něco vymlouvám, že nemám čas, ono je to částečně pravda, ale pořád jsem na to neukousnul pořádný kus toho času potřebného a vlastně asi i nějakého umu, abych to zkusil vůbec, takže obloha ta zatím zůstává, ale snažím se s tím, já s každým objektivem se vždycky snažím dělat všechno, nemám to určený, nebo nesnažím se podle nějakých jakoby zajetých úplně kolejí, ale snažím se si dělat pořád to, co jsem dělal vždycky, jenom na to mám prostě jiný objektiv, takže jo, fotím s tím portréty holek a snažím se na to natáčet hezký videa, nebo hezký, já doufám, že jsou hezký, tak to se s tím snažím dělat. A... Výborně, teď si na to natrefil. Já právě jsem měl přichystanou otázečku, že jsem viděl na Instagramu, že teda začal si hodně točit.
Začal si točit právě díky tomu Zetku? Je to jo. Ten přístroj tě k tomu tak nějak jako evokuje, inspiruje? No, jo, to bych byl hlupák, si myslím, kdybych to nevyužil to video v tom. Takže jo, dotlačil mě k tomu úplně jako bez debat, no. Jo. Jaké máš z toho pocity teda? Líbí se ti to pracovat s tímto systémem, se Z50 a video? Líbí moc, no. Teď je jako otázka spíš na ty, co to sledují, jestli to líbí i jim, ale a já jsem s tím hrozně spokojený. Fakt jako mě to moc baví a vlastně mě baví zase teď učit něco nového, nejenom tu fotku, ale zkoušet i to video. Mám tam jasně ohromné rezervy a mám se daleko co učit. Ale vlastně mi to pořád baví, nějaký ten proces, někam se posouvat a zjišťovat něco nového a tak. Já jsem zastavil z více důvodů. Jeden je, že tady mám krásný pohled na ten tvůj kostelík, jestli se nepletu, o kterém jsi mluvil. Jasně. A který známe z tvého Instagramu. Pak jsem se zastavil, protože možná by bylo dobré už ten rozhovor trošku zastavit, protože já bych si s tebou mohl vykládat takto o focení, natáčení, životě, horách a všem jako do nekonečna. No. A to by asi nikoho nebavilo. Do nekonečna asi ne. Ale a napadlo mě, že ti chybí ve výbavě jedna věc, a to je teda pořádný dalekohled. No to mě chybí. Jako, tady já, mimo foťák teda, tady já mám stále sebou, jo? Takže jako, díval jsi se někdy dalekohledem na ty věci, co fotíš? Nedíval. No, vidíš nedíval, to, no? Nemám. To je zase úplně jiný krásný pohled. Úplně jako, že, víš, jako tak ten kostelíček znáš, znáš ho možná i z tohoto pohledu. Jo? Když to přitáhnu objektivem, tak asi jo. No, ale jako když si to přitáhneš. To není ono. Pro své oko. Ježiš, to je úplně jiná liga, tohle je úplně jiná liga, no jasně. No a ty máš Aničku, která ti roste, tam se podívej na ještět, jo. Najednou zjistíš, že ten ještět jako je vidět, jako, jo, Žiž prostě. Má, hezký to tady máme. No. Ne, co? Takže, když bys jako nevěděl, co s dcerou, když ty jako komponuješ, jako stavíš stativ třeba, jo, a podobné jako věci, víme všichni, jak to je, že když chci fotit, tak to trošku zdržuje, pořiď dceři dalekohled, jo, a ona bude dělat jako, je, tatínku. Jo. Je, ten tvůj kostelíček. Je, ono to ukazuje, že je 1:15, to jsem ani nevěděla. No je to skvělé. Jo, tak dobře, tak já jdu a pořídím teda daleko, ale možná i pro manželku jeden. Super, super. Víš, aby neotravovala. To vystříhnem, nebo ne? Ne, to se nevěděl říkat, to byla sranda. Ne, ona neotravuje nikdy, že jo? Ne, to ne, to bych i křivděl. Dušané, díky za rozhovor. Já moc děkuju, bylo to bezva. Já ti přeju krásné světlo na focení, krásné světlo na natáčení, ale hlavně to nejkrásnější světlo do tvého života, tvým holkám, děkuju. Zdraví, štěstí, lásku a ať se ti daří. Super, děkuju moc. Těším se na tvé další úspěchy, na další rozhovory, setkání s tebou a jen tak dál. Děkuju moc. S cádru nemůžu jinak. Jo, bacha, bacha. Díky moc ještě jednou. Čau, Ondro, čau.